Takže ahoj, já jsem Míša a já vás vítám u dnešního videa. No a v dnešním videu se spolu podíváme na rekonstrukci tohohle z toho bytu. Každopádně ještě takhle na začátek bych vás moc chtěla poprosit, abyste mě sledovali určitě na mém Instagramu a na mém Twitteru, protože na Instagramu se hodně snažím komunikovat hlavně s vámi. No a na Twitter občas retweetnu nějakou informaci, která se mi zdá jakože důležitá a chci, abyste ji věděli, takže tak. No a teďka už se přímo vrhneme na video, no a dneska jsem si pro vás připravila speciální halloweenský speedbuild, nebo speciální v uvozovkách, ale je to byt pro spolubydlící jako čaroděje. Je to pro 2 až 4 spolubydlící, kteří prostě jsou jakože čarodějnice nebo čarodějové a studují čarodějnictví nebo prostě magii, nebo nevím, jak bych to jinak řekla. A dlouho jsem přemýšlela, co bych jako pro vás mohla postavit za něco speciálního jako na Halloween, protože já Halloween miluju a nebo miluju, hrozně se mi líbí, jak to slaví v Americe, takže se mi to prostě hrozně líbí. No a přemýšlela jsem teda a dlouho mě nic jako nemohlo vůbec napadnout a pak mi vlastně došlo, že jsem nikdy nedělala jakoby jako v úzovkách halloweenský byt, takže dneska je to halloweenský byt a jak už jsem tedy řekla, je to pro nějaké čaroděje, čarodějnice, takže jsem se snažila, aby to na tom šlo i vidět, což jste teďka mohli vidět, že jsem tam vlastně dala takovou knížečku, kde jsem třeba jako zamýšlela, že by tam mohly mít napsané různé jako recepty na různé lektvary a tak, takže tak. No a jak vidíte, tak jsme teda v kuchyni, ještě stále kuchyň. Celkově ten byt jsem se snažila ladit do takových hodně teplých barev a pokud budete chtít v tomhle bytě hrát, tak vlastně potom za chviličku uvidíte, že jsem dělala vlastně 2 ložnice a 1 koupelnu. Koupelnu vidíte teď, no a ložnice uvidíte za maličkou chvíli. No a ty ložnice jsem udělala tak, že jsem vlastně přemýšlela, že jedna ložnice by mohla být jakoby pro čarodějku a čaroděje, jakože třeba, nevím, přítel, přítelkyně. A právě druhá, ta menší ložnice, která bude potom taková jako dorůžová, tak tu jsem zamýšlela třeba pro mladší sestru té čarodějnice, co tam bydlí se svým přítelem, nebo něco takového. Takže tak, každopádně, pokud se vám ten nápad nelíbí, tak si samozřejmě můžete vymyslet svoje vlastní postavy a svoje vlastní příběhy, ale mě hodně pomáhá, když to vím, tak si představuju, jakoby, kdo by tam mohl bydlet a tak, no a to mi vlastně pomáhá s tím stavěním, takže takhle jsem jako o tom uvažovala, když jsem to stavěla. No a teďka vidíte, že jsme se vlastně přesunuli do obývacího pokoje, se kterým jsem se teda chviličku jako docela prala, protože já jsem nevěděla vůbec, jakoby jak to chci, aby to tam vypadalo. Jednu chvíli jsem tam dokonce chtěla dát i takovou rohovou sedačku, která jakoby má tu jednu stranu šikmou, teďka to vlastně můžete vidět. A to jsem, jako ten nápad se mi celkově i docela líbil, protože jsem tady udělala platformu a takhle jsem to jako propojila. Nicméně bylo to takový moc už na mě, když jsem se potom na to podívala a úplně jsem se jako nevěděla rady, jak s tím, jak co kam dát a tak, takže jsem vlastně tu šikmou stěnu jsem úplně zrušila, myslím, a tu platformu taky a dám tady klasickou rohovou sedačku takovouhle a budou tam ty 2 křesílka tam zůstanou. No a co jsem ještě zapomněla říct, tak je to, že jsem vlastně tohle z toho bytu dala jsem tam i škrabadílko pro kočku,
nebo prostě pro zvířátko, ale je tam škrabadlo a jsou tam mističky, ale hlavně to škrabadlo a to je prostě pro kočky, takže jsem jako přemýšlela, že by ty čarodějnice, co tam budou bydlet, nebo čarodějové, mohly mít svoji černou kočičku, takže tak, no a jo, takže já moc doufám, že se vám ten byt zatím líbí, protože já jsem se zase trošičku víc vyřádila po delší době, protože teďka je to zase po dlouhé době, po měsíci nahrávám zase voiceover, což je hrozný nezvyk, úplně fakt hrozný. Ale překvapuje mě, že mi to docela jde a že jsem docela i rozmluvená na to, že jsem vlastně měsíc nemluvila nějakých 15 minut v kuse, tak jsem docela překvapená, že mi to nedělá až zase tak velký problém, ale uvidíme, ještě se to může za chvilku změnit. A každopádně, jo, no vidíte, že tady dávám dekorace, jak jsem říkala už i na začátku, tak všechno jsem se to snažila hodně dělat v takových teplých barvách. Tady dávám dokonce i kočičí záchůdek, protože to samozřejmě je nezbytnost, když máte kočku. No a jo, takováhle předsínka, tam jsem jako to moc neřešila, prostě je úplně obyčejná, fakt nic extra. No a tak, a teďka vlastně už půjdeme, myslím, přímo na ty ložnice, takže tady mám, vlastně teď jsme ještě na chodbě a za chvilku se přesuneme do ložnice číslo 1 a tu ložnici jsem teda zamýšlela pro tu čarodějku, co je jakoby v nějakém vztahu prostě s nějakým někým jiným, kdo tam s ní bydlí, takže proto je to i větší pokoj. No a dala jsem jim tam, což za chvíličku uvidíte, že jsem tam vlastně dala i takový ten stolek s tou věštící koulí, takže by naše čarodějnice klidně mohla věštit nějakou budoucnost, nebo tak, nebo by dokonce mohla i vyvolat kosti slovu, takže jo. No a pak jsem vlastně si vzpomněla, že ve hře máme tyhle ty závěsy, což vypadá jako nějaký kamínky nebo něco takového. A mně se to strašně líbilo, jakože přímo do téhle stavby, prostě jsem si říkala, tyjo, to bylo fakt dobrý. A mít to vlastně jako závěsy nebo jako záclonky, takže jsem to pak dala vlastně po celém bytě. No a tak vidíte, že jsem tady dala prostě úplně obyčejnou komodu, nic extra na oblečení a pak jsem tady dala tenhle ten stolek, kde se vlastně bude moct líčit nějakým způsobem. Snažila jsem se, aby to opravdu vypadalo hodně zabydleně a hodně jako jsem se snažila tam dát trošku jako bordílek, trošku nepořádek a jo, jsem s tím fakt spokojená na to, že jsem asi 100 let seděla u počítače a různě na YouTube nebo na Pinterestu jsem furt hledala nějaký inspirace na nějakou halloweenskou stavbu, tak si myslím, že je to dobrý. Takže tak, no ale pokud vás zajímá, co jsem třeba, já jsem tohle ani jako nezamýšlela původně, nebo já ani nevím, co jsem chtěla postavit. Já jsem spíš chtěla postavit něco strašidelnějšího, protože nevím, jestli jsem to tady vůbec někdy říkala na tom YouTube, ale já úplně miluju horory, takže tady jako Halloween a celkově prostě podzim jsou i takový moje hrozně oblíbený období roční, jednak protože teda venku je spousta barev a prostě fakt to mám ráda tohle období, ale je to taky proto, že prostě na podzim, jako jak je ten Halloween, tak je to prostě taková jiná atmosféra u těch hororů mi přijde, než třeba v létě, když je vedro, nebo v zimě, když jsou mrazy, prostě je to takový moje hodně, hodně oblíbený roční období a právě miluju ty horory, takže jsem jako chtěla udělat nějakou strašidelnou stavbu. Zamýšlela jsem i stavbu z Conjuring, ale to mi nevyšlo.
No, každopádně, už je to vlastně konec tohohle videa, takže si užijte zbytek videa, užijte si tyhle screenshoty, jinak stavbička je testovaná, takže ji najdete v galerii a můžete v ní vlastně v tom bytě hrát, no a já se s vámi loučím a uvidíme se někdy příště. A šťastný Halloween. Ahoj.